Zdravím všechny fotbalové nadšence, dnes to bude něco jiného, na co nejste úplně zvyklí. Dneska si porovnáme jednotlivé hráče, higher or lower. Vyšší hodnota, nižší hodnota, budeme porovnávat právě hráče, kteří mají prostě, jakou mají hodnotu na transfermarketu. A můžeme rovnou začít, když už jsem o transfermarketu mluvil, je to od téhle stránky, kde máme přesně vypsané hodnoty, myslím, že to spousta lidí zná. Jestli začít easy nebo hard, prvně tak začneme easy, třeba se to pak stíží. Tak nejprve začínáme Neymarem, jestli má větší hodnotu jak 35 milionů, řekl bych, že ano. A je to tak, má 45. Není to teda o tolik, což bychom asi původně očekávali, ale furt je to dost. Morgan Gibbs-White, jestli má víc jak 45 milionů, no je upřímně, on, tady je to trošku složitější, protože on, no dejme tomu, že má nižší, ale podle mě tam bude velmi malá částka mezi tím je rozdělovat. A je to tak, jak jsem o tom mluvil, pouhých 5 milionů. Diogo Dalot, ten už má nějaký svůj věk, podle mě je nižší. A je to tak o 5 milionů, zatím válíme, ale není to nic extra jednoduchého. Nathan Ake, který tady je, ten by mohl mít podle mě vyšší. A je to tak o 5 milionů, zatím to ťukáme pěkně a máme 4 body. Vitinha bude mít větší hodnotu. 45, čekal jsem tak 50 milionů. Něco v tom smyslu, Virs má hodně vysokou hodnotu, takže tam je to jednoduché, 110 milionů, to je obrovský přepal. Kai Havertz má nižší, to je jednoduché. 60 milionů, to už je vyšší částka. Michael Olise, ty kokos, já nevím. Ale já mám taky pocit, že má nižší, ale ne o moc, ale má nižší. Je to tak 50 milionů, zatím dáma, máme skóre 8, Douglas Luiz je hodně jako přeceňovaný hráč, který může mít velkou hodnotu, ale něco mi říká, že bude mít o něco nižší. A má vyšší, má 70 milionů dokonce. Takže zatím 8 bodíků a můžeme se vrhnout na třeba tu těžší variantu. Takže klikáme na hard a pokračujeme dále. Moises Caicedo má určitě větší. Dokonce nám tu i přibyla možnost právě dát, že mají stejnou. Cole Palmer má o něco nižší. 55 milionů. Dokonce, i když ta hodnota u Palmera bude hodně růst, Odegaard má vysokou hodnotu, dokonce se blíží ke 100 milionům. Pedro Neto, ten má nižší, tam se o tom asi nemusíme extra dlouho bavit. Joel Inter má nižší. Je to tak 42 milionů, on už taky má nějaký patřičný věk. Frankie de Jong bude mít vyšší, tam je to jasné. 70 milionů je dobrá částka. Fairman má určitě nižší, tam asi se o tom nemusíme extra dlouho bavit. Inácio má vyšší, i když ne o tolik, 40 milionů je dost málo, na to, že se třeba bude prodávat za nějakých 80 mega. Reece James, tam já mám trošku problém s těma zraněníma, nevím jak to určit, tak já zkusím dát vyšší. A má vyšší, má 50 milionů. Ne o tolik, hodnota asi celkově jako sedí. Jarrod Bowen je super, ale jestli má víc, on už má taky svůj věk, zkusíme vyšší. Ne, nemá vyšší, má stejnou. Přemýšlel jsem právě nad těma dvěma variantama, jestli stejná nebo vyšší, tak zkusme. Ještě chvilku si to tady poťukáme a pak samozřejmě můžeme změnit ty módy, můžeme dát i vyšší rating ve FIFA a tak dále, myslím, že všechno tohle tam je. Agard má nižší hodnotu, jenom o 2 miliony, jenom, pouze a jednoduše. Jack Grealish má vyšší hodnotu, 65. Co nám to dá, Gerasi má hodně nízkou hodnotu. 40 je překvapivě víc, než bych očekával, ale bylo jasné, že nebude mít tolik. Kamavinga má hodně vysokou hodnotu. Mladý hráč, hodně univerzální, na více pozic. James Ward-Prowse má jednoduše nižší, 35 milionů. Brian Mendes má podle mě ještě nižší. Nemá! Brian Mendes má stejnou. Tak dejme poslední. Naposledy to zkusit a Nicholas Jackson nemá vyšší. OK, takže hnedka na začátku, tak pojďme. Poslední. A teďka už doopravdy. Jestli Luke Shaw má vyšší nebo nižší. Já mám taky pocit, že bude mít vyšší. Ne, má stejnou. OK, tak tím pádem asi měním mod a zkusíme jít čistě na ratingy v EAFC.
Kamavinga má vyšší, 82. Tady bych si možná věřil o něco víc. Rodrigo de Paul. A ten má vyšší, podle mě. 84. Co tam nám dá? Arkadiusz Milik má určitě nižší, 81. Myslel jsem, že něco kolem 80 to tak bude. Ono tak bylo. Rodrigo má vyšší. 85 dokonce. Myslím si, že nějak 83, 84. Icardi má nižší, ten má 79, ne, 80 má dokonce. Calvin Phillips, ten má, mám takový pocit, že 80. Ne, má 79, sakra. Tak jdeme na další pokus. Keylor Navas má 85. Ano. Další jméno, které se nám tam objeví, je Mark Cucurella, který má tak 83, 2. Dokonce spadla až na 79. Tak to jsem fakt nevěděl. Estupiňan. Sakra, sakra, sakra. Já vůbec nevím. Musí mít vyšší. Yes, a má vyšší, ale jenom o jeden. Jenom o jeden. Gravenberch má, myslím, že nižší, on má 79. Je to tak. Je to těsné, ale Edin Džeko musí mít vyšší, ten má myslím 83. Jo, stále si drží ten svůj rating, přestože přestoupil. Erling Haaland má jednoduše vyšší, tam asi, no tady už můžeme klikat na nižší, tam nikdo nepřekvapí. Jo, Lacazette, to je jasné, že nebude mít stejný rating jak Haaland. Wilfried Zaha, on má myslím 83. Ale já si nejsem, dejme stejný. Ne, má nižší, má 81 už. Tak zkusíme dále. Mateusz Nunes, jasně, menší. Josko Gvardiol má vyšší. Tak pokračujeme dále. Když forma Gvardiola není moc dobrá, až ta Vakimi má tak 84. Tím skóre 3. Trent Alexander-Arnold má 87. 6. 86. Rudiger má 85. Je to tak. Romelu Lukaku. Já nevím. On má 84, mám takový pocit. Že nižší. Yes. 6. 8. Ten má myslím taky 84. Ne, má 83, sakra. Tady ty rozestupy milimetrové, až bych řekl. Tak to mě zatím dostává do kolen. 83 pro Dušana Vlahoviče. Ten má 79 nebo 80. 79 má, k slovi, co? Nuno Mendes má 82. Dokonce 82. Přišlo určitě zvýšení. Kudus má menší. 79. I když po téhle sezóně věřím tomu, že mu to třeba na tu 82 klidně zvětšit můžou. Douglas Luiz má rozhodně vyšší. Nemá! On má 79, jak to, že má 79? Ona se postupně i ty ratingy mění, takže teďka bych si zkusil nějakou tak jako poslední. Tyšovi Simons. Já si nejsem jistý. Ale dám vyšší. Ne, má nižší, sakra. Alexander Isak. On má 83. Jedna dokonce. 81, to je fakt málo. To je fakt málo, Militao má tak 83, 4. 6. Dokonce. Asi bych si měl zase zahrát Fifu, abych si tam naskvělil ty samotné ratingy, protože tohle je hodně bída, Immobile musí mít vyšší, 85 stále, on je stále střelec. Presnel Kimpembe, ten má nižší, ten má tak 80, 82. OK. Bohužel ani Ginter mi nevyšel, takže bych možná do třetice zkusil změnit na nějaký z těch dalších módů. Buď tu můžu dát Premier League, La Ligu, Bundesligu. Tak zkusme jít do Premier League, když tam jsme, tak Buddy Ashiel bude mít míň. To bylo jasné. Jakub Kiver bude mít míň. Nevím o kolik, ale míň. Je to tak 25 milionů. Alexis McAllister, ten bude mít určitě víc. To je jednoznačné, dokonce 70 milionů. Což je dost, ale on se fakt řadí mezi jedny z těch nejlepších záložníků vůbec, takže dá se to asi kapánek pochopit.
Danilo má míň, to je jasné, Palíňa bude mít víc. 55 milionů. Další jméno je Dominik Soboslaj, ten bude mít víc, nevím o kolik, ale myslím, že bude, ano, 75 míčů. Dis asi má míň, tam je to jasné. Pokračujeme s dalším jménem a to je Eddie Nketiah, který... Polemizuju. Já dám, že míň, já nevím. Dáme míň, ale nejsem si tím vůbec jistý. Je to tak. Je to míň, je to 30 milionů. Tím pádem máme nové high score. Douglas Lewis, já už si nepamatuju, kolik měl, ale myslím, že to bylo nějakých 75? Ne, 70, OK. Takže Douglas Lewis, James Trafford, ten má určitě míň, to je jasné. To je hráč, myslím, z Manchesteru United, který hostuje v Burnley, nebo tam byl dokonce prodán. Kai Havertz, toho už jsme tu měli, to bylo 60 milionů. Další jméno je Aaron Van Bissaka, ten by mít rozhodně míň. Dokonce 20 milionů, tak to je hodně směšná cena. A teďka nevím. Murillo. Tak možná mě to se spálíme, ale tipnu, že má víc, protože 20 milionů je fakt nízko. A on má 25, takže jsem to udělal správně. Věděl jsem, co mám udělat. Billy Gilmour. Nevím, ale znova. Tipnu o něco víc. Ne, má o něco míň. OK, takže Premier League zkusíme ještě jednou a pak se rozhodneme. Aaron Ramsdale, tam se nemusíme ani bavit. To je rozhodně míň. Pedro Poro má víc, tam bude mít tak 55. 45, OK. Trošku jsem se netrefil. James Garner. Míň. 22. Co dál? Solly March bude mít víc. 30 třeba? Ne, oni mají stejně. OK, tak zkusíme, když jsme teda nedali to, tak zkusíme třeba poslední kolo La Ligy. Danny Vivien, ten bude mít víc, ten má tak 35 podle mě, hodnotu. 25, tak tohle bylo sakra těsné, jenom o 1 milion. Isak Romero, ten bude mít míň. Je to tak, má míň. Kike Salas, tak to já vůbec nevím. Tipnu míň. A má míň, má 8 milionů, ale to jsou hráči, které vůbec neznám, protože to jsou pravděpodobně hráči z juniorky. Christian Mosquera, ten bude mít víc. Má víc. Fú, ale zatím se tady pohybujeme v hodně malých číslech, Rui Silva bude mít určitě víc. Ne, tak má stejně, OK, tak zkusíme poslední kolo. Tentokrát už to myslím vážně. Javi López, ten... Tipnu míň. 5 milionů dokonce. Spoustu z těch hráčů tady vůbec neznám, takže tady typovat je složité, ale 5 milionů je fakt málo, tak zkusíme víc. 4. OK, tím pádem já bych to tady asi ukončil. Vy mi dejte dolů do komentářů vidět, jestli vás to bavilo, pokud ano, budu rád za like. Hlavně mi dávejte odběr, odběry jsou důležitá věc, ať nezameškáte nějaký nový content, každý druhý den zde vycházejí videa. Takže díky moc a mějte se hezky a užívejte si den. Čau. We'll be right back.